všichni mě v tom podporovali, běž do toho, život máš jenom jeden. Já prostě spokojený. Narodila se mi dcera, máme 2 děti a koukal jsem se na rodinný fotky, koukám a já se na žádný fotce nesměju. Bylo to takový ten efekt, takový to, něco s tím udělám. Já jsem to oddaloval docela dlouho a pak jeden den jsem se prostě rozhodl a máme hotovo. Jmenuji se Patrik. Jsem kousek od Kostelce na Černém Lesi, kde jsem se dozvěděl o vaší pobočce a dozvěděl jsem se to teda na internetu. Já jsem vás našel na internetu, kde si to pamatuju úplně přesně. Tenkrát byla nějaká bouřka, vichřice, nemohl jsem spát, ve 2 ráno zase mi to klasicky vrtalo hlavou, že chci nějakou změnu nebo něco. A tenkrát jsem se právě rozhodl, že změnu a věděl jsem, že máte pobočku v Kostelci, že to mám kousek. Tak jsem otevřel stránky a vypadla na mě právě tady ta nabídka vaše. Tak jsem hned, možná i ve 2 ráno jsem psal e-mail, že bych měl zájem a takhle to vzniklo. Takže ve 2 ráno, ze dne na den to přišlo takhle. A důvod, proč jsem tady, je z toho, že nejsem spokojený vzhledem ze svých zubů, který asi nějakou genetikou možná, ale i taky zanedbáním nejsou v dobrém stavu. A zlom nastal, když jsem jednoho dne prostě seděl a koukal jsem se na fotky, co mám. Narodila se mi dcera, máme 2 děti a koukal jsem se na rodinný fotky a já koukám a já se na žádný fotce nesměju. Ani na jedný. Já jsem si řekl, že s tím musím už něco udělat, že chci užívat ty nejlepší léta, chci vidět, jak jsem spokojený, takže jsem narazil na inzerát u vás a objednal jsem se. Bylo to takový ten efekt, takový to už dost, už se s tím, něco s tím udělám. Samozřejmě i nějaká věc, abych se cítil sebevědomý, nebo mluvím, stydím se za to, neukazuju to moc, takže celková změna, ale ten moment, kdy prostě jsem si řekl, jdu do toho, tak byl ten. Jako malý jsem to měl od dětství z důvodu nějakých léků, který jsem musel brát jako takový. A později to byl zubaře, který jsem měl ještě předtím, tak ten to zanedbával. Když byla návštěva, tak se řekl, že se to udělá potom a oddaloval to a nevěnoval mi tomu. Takže a samozřejmě i moje nějaká hygiena, která byla dřív, tak se na tom poznamenala. Samozřejmě Coca-Cola, sladký nápoje, sladkosti. Čistě strach jsem asi nikdy neměl. Samozřejmě nebylo to úplně místo, kam bych chtěl chodit jako a těšil se, ale že bych měl vyloženě strach, to asi se říct nedá. Rodina mě v tom podporuje. Absolutně byla v tom konzultace právě společná a všichni mě v tom podporuje, běž do toho, život máš jenom jeden. A na konci doufám, že to řeknu, že mi to změní opravdu život. Že už se nebudu muset hlídat, kde se jak směju, nebo kde mám jak otevřenou pusu a už prostě budu takovej volnej. Mám se skvěle teďko, momentálně jsem nadšenej. Myslím si, že to na mě jde vidět i v celém okolí. Kamkoliv přijdu, tak lidi poznávají, že jsem takovej, směju se víc, jsem takovej víc happy. První návštěvou byla nejistota nebo možná až strach, ale musím říct, že pan doktor a paní sestřička byli naprosto úžasný. To jsme kam klobouk dolů a všechno probíhalo v pohodě. Zažil jsem nové věci, které jsem u zubaře nikdy neviděl, ať to byl mikroskop, úprava laserem, ale všechno bylo bez bolesti a úplně skvělý, takže další návštěvy byly úplně bez problémů a žádný strach nebyl. Zašel jsem se skvělým úsměvem, s větším sebevědomím a bez strachu ze zubaře, takže všechno dopadlo skvěle. Koukám se neustále do zrcadla. Kontroluji samozřejmě, jestli je všechno v pořádku, ale nemůžu se vynadívat. Je to po 28, vlastně budeme 28 let, takže nějakou dobu už s tím žiju od dospělosti a koukám se furt a jakmile jsem přišel domů, tak jsem vlastně mojí 3letou dcerou furt se fotíme, děláme nějaký blbosti, na všech fotkách se smějeme a musím říct, že to je skvělý pocit. Myslím si, že budeme objednaný na rodinný focení. Cítím se tu dobře, všechno vybavení skvělý, asi bych opravdu nic neměnil, upřímně. Já bych chtěl asi jenom ještě jednou
od vás až po doktorku, paní ředitelku, všem bych chtěl moc poděkovat za jejich ochotu a za jejich práci. A moc si toho vážím. Novým pacientům bych doporučil, že pokud chtějí změnu, ať na ní nečekají a jdou do toho hned. Já to beru podle sebe, já jsem to oddaloval docela dlouho a pak jeden den jsem se prostě rozhodl a máme hotovo. Já naprosto spokojený.